Takže pane řidiči, já vás vyzývám jménem zákona k podrobení se testu na přítomnost jiných návykových látek, čili drog. Tento test máte právo odmítnout, pakliže jej odmítnete, bude na vás hleděno, jakože jste pod vlivem jiných návykových látek. Zeptám se, jste ochoten se dobrovolně podrobit testu? Mm-hmm. Tak jo, test je proveden jednorázovým testem DrugVibe 5S. Balení je zapečetěný, můžete se na něj podívat, jo, není nikde načatý. Expirace rok 2019, třetí měsíc, takže to je v pořádku. Test je jednorázový, provádí se stěrem slin z jazyka a strany tváře. Takže jako u doktora na mě vypláznete jazyk, já provedu stěr. Tak. Ten test bude probíhat po dobu do 10 minut. Po celou dobu bude umístěn na palubní desce našeho vozidla za čelním sklem. S tím testem nebude nikdo manipulovat, po celou dobu se na ně můžete koukat. Jo? Po těch 10 minutách vás vyrozumíme s výsledkem toho testu. Jo? Tak si počkejte. Takže, pane řidiči, pojďte ke mně. Já vás seznámím s výsledky testu. Takže první tři čáry nad sebou jsou control liney, to znamená test proběh tak, jak má, byl skladovaný tak, jak má, vše v pořádku. Tady v té první kolonce vedle se udělala slabá druhá lajna, to znamená test je pozitivní na cannabis, jo, což je ta marihuana. V tuhletu chvíli já vás v čase 14 hodin 9 minut omezuju pro podezření ze spáchání trestného činu na osobní svobodě a na místě zde vyčkáme do příchodu Policie České republiky. Rozuměl jste mi? Dobře.